stovky exponátů od dobových vánočních ozdob přes jedinečnou sbírku hraček ze 70. a 80. let. To je výstava Retrozima za Socíku, která je nyní k vidění v Tančícím domě. Tuhle tu výstavu připravujeme téměř 2 roky, navazuje na výstavu Retro 70. a 80. let. V současné době zde můžete vidět téměř 13 předmětů z období 70. a 80. let, ať jsou to kostýmy, udělaná replika bytu, dětské hračky ze soukromých sbírek, které například nebyly nikdy vystaveny. Výstavu připravila kurátorka Jana Somerová společně s Naďou Klempířovou. A jak náročné pro ně bylo všechny vystavené předměty dát dohromady? Je to velmi komplikované, protože tato doba byla komplikovaná v tom, že vlastně lidi tyto věci, oni se jich zbavovali v určité době, to znamená, že je vyhazovali nebo je neměli už kde skladovat. Takže tyto věci, sehnat takové ty opravdu kousky, které si pamatujete, aby byly ve stavu k vystavování, to dneska už je docela jako fakt zázrak. Je to vlastně zapůjčeno kromě soukromých sbírek ze studia Barrandov, z různých muzeí, galerií. Návštěvníci si v rámci výstavy mohou projít například repliku retrobytu přichystaného na Štědrý večer a nechybí ani dětský pokoj. Chtěla bych ráda připomenout především tady C-čka, která měla velký tenkrát úspěch. Vidíte tady i vánoční krásný papírový řetěz, který máme vzadu také na stromečku, ale tady ikonická hračka. Mončičák pro holčičky. Výstava v Tančícím domě ale není pouze o jednotlivých exponátech. Navozuje také atmosféru doby socialismu, a to například prostřednictvím této dlouhé, několikrát zatočené fronty na ovoce a zeleninu. Nejednomu návštěvníkovi se tak u této expozice vybaví, jak těžké bylo za socialismu sehnat například banány nebo mandarinky. Výstava, která je k vidění do 3. března příštího roku, se rozprostírá celkem ve 3 patrech Tančícího domu. Jedno z nich je věnované pouze dětským hračkám, od deskových her, stavebnic, aut až po panenky.